oni do toho, z toho zápasu tohoto vstoupili líp. Byli víc agresivní, rychle napadali a do toho zápasu jsme se dostali až později, ale výsledkově stejně, konec taky stejný. Za nás spokojenost. Jako jsem rád, že aspoň tady na té repre mi to všechno padá. Rád bych dala něco v klubu, ale jsem rád tady za to, samozřejmě hrát tady za tohle. Doufám, že to bude pokračovat a vyhraju nejlepšího střelce týmu. Já bych řekl, že po té dlouhé koronavirové pauze, což bylo snad 10 měsíců, bylo důležité se dobře chytit, vyhrát, což nám povedlo takhle dobrým výsledkem, takže bych řekl, že pro nás jedině dobrý před tím důležitým zápasem. Už na začátku jsme měli nějaké dvě takové nadějné šance, to jsme nedali. A pak si myslím, že nám ty dva góly hodně pomohly se uklidnit a už jsme pak hráli s větším klidem. Hodnotím to jenom dobře. Ze začátku to bylo mírně nervózní, ale potom jsme se oklepali a zase jde vidět prostě, že ten kádr je široký, pomohl nám Drchy hned v první půli, kdy dal důležité dva góly a uklidnilo nás to a v druhé půli prostě jsme šli v klidu a myslím, že ten výsledek mohl být ještě vyšší a berem výru 6-0 jako velmi dobrý výsledek na začátek. Pro nás to není složitý, my prostě jdeme do každého zápasu s tím, že chceme odvést maximum, my ani prostě polevit neumíme, takže hrajeme pořád to svoje a my jsme prostě bojovníci, chceme vždycky urvat co nejlepší výsledek a vytěžit maximum ze zápasu.